Dobrý den. V dnešním magazínu uvidíte spoustu zajímavých tipů na výlet. Opět vás pozveme na víno, budeme se toulat historií s Karlem IV. A také navštívíme zajímavé muzejní výstavy. A jednou z nich rovnou začneme. Parní motocykl, repliku elektrokočáru z roku 1906 a další skvosty si mohli prohlédnout návštěvníci Kovozoo ve Starém Městě. A právě tam totiž v neděli slavnostně otevřeli Muzeum veteránů. Davy lidí, krásné počasí a především historické vozy. Tak to v neděli vypadalo v Kovozoo ve Starém Městě, kde bylo slavnostně otevřeno Muzeum veteránů. 5, 4, 3, 2, 1 a stíháme! Takže slavnostně jsme otevřeli Muzeum veteránů. Muzeum veteránů otevřela Kovozoo ve spolupráci se slováckým Veterán Car klubem. K vidění je zde na 50 exponátů vysoké historické hodnoty. Nejstarším z nich je Ford T Roadster z roku 1917, neboli legendární T-čko, kterým Henry Ford postavil Ameriku na kola. Nechybí ani Bentley, Aero, čerstvě zrenovovaný autobus Praga RN, ale také vozidla z dob socialistické éry jako Moskvič, Volha a další. V expozici je navíc umístěna široká řada motocyklů. Podle toho zájmu, jak budou lidi na to reagovat, tak buď se to muzeu ještě zvětší do budoucna, jak už tu bylo řečeno v té budově tamhle naproti, a ta expozice by se zvětšila. Jinak tyto vozy jsou vlastně všechny pojízdné, jsou některé renovované, některé jsou tam v původním stavu, je tam se na co koukat. Otevření muzea doplnil sraz veteránů. Jednak členů Veterán klubu Slovácko, ale také majitelů starých aut a motocyklů. Vítězslav Němeček sem přivezl například legendární aerovku 30 z roku 1937. Co má tohleto krásné auto pod kapotou? Tak tady je velice jednoduchý motor, je to dvoutaktní dvouválec, obsah 1000 kubických centimetrů a výkonem 30 koní, proto se to jmenuje Aero 30. Je to motorek vodou chlazený, jak jsem řekl, 30 koní výkon, otevřený kabriolet, maximální rychlost 90-100 km v hodině. K vidění zde byly i jiné kousky, například parní motocykl Roper i replika elektrokočáru Dora z roku 1906. Návštěvníci ale jistě nepřehlédli ani unikátní monocykl. Je datovaný s rokem 1894, originál je Sinheimu a toto je jediná replika, která toho druhu jako existuje. Oni, když se o mě dověděli, tak mě pozvali do Špíru na závody, takže měl jsem tu čest i s originálem závodit. Kdo nestihl slavnostní otevření muzea veteránů, nemusí zoufat. Unikátní historické vozy zde budou k vidění minimálně celý letošní rok. Cisterciácký klášter ve Vyšším Brodě oslavil 760 let od svého založení. V tomto roce pozve řád cisterciáků veřejnost také na novou výstavu. Ta přiblíží historii kláštera i všední život řadových bratří. 1. června oslavil cisterciácký klášter ve Vyšším Brodě den svého založení. 1259 byl vysvěcen zdejší kostel a to je zakladací den kláštera. To znamená 760 let od založení kláštera, které inicioval do Rožumberku. No a první mniši přišli z Villeringa, to je klášter na Dunaji v Linci. My to slavíme letos duchovně, ne jako před 10 lety, kdy bylo hodně programů. Letos to máme takový komornější, poněvadž to není nějaké zvláštní, jaksi kulaté jubileum, i když 760 let, to už je nějaké jubileum, víte. Takže to začíná v sobotu ráno v 9-10 hodin slavnou mši svatou zde v kostele chorální latinskou, která bude obětována také za ty rožumberky se zpěvy. Potom večer máme ještě takzvanou adoraci. 2. června ještě byla odsloužena další slavnostní mše svatá. V plném znění se tady četla i zakládající listina kláštera, v níž Vok I. z Rožmberka potvrzuje darování rozsáhlého území ve prospěch tohoto kláštera a je v ní zmíněna trhová osada Vyšší Brod i s kostelem. Mši doprovodil velešínský chrámový sbor, který provedl v klášterním kostele díla Mozarta, Haydna a Bacha. V
průběhu letošní letní turistické sezóny se otevře v prostorách nad kavárnou Convento nová výstava. Výstava vlastně finišuje, teď už je to v poslední fázi grafické, tak počítáme, že někdy v polovině července bude slavnostní zahájení. Ta výstava bude mít název Cisterciácký řád celkově ve světě a konkrétně potom ve Vyšším Brodě. Bude se to jmenovat Od růži k lílii. Návštěvníci kláštera tak poznají nejen umělecké skvosty, o které klášter pečuje ve svých sbírkách, ale nahlédnou i do běžného denního života řádu. Tam bude právě jak ta minulost, tak zároveň i současnost. Aby jsme jaksi znovu zdůraznili, že my nejsme mrtvý organismus, náš klášter, ale že to je živý dům, kde se opravdu žije to charisma, k čemu byl ten klášter založen Rožumberky. Tedy ta modlitba, zároveň práce a zároveň tedy pootevřeme okýnku do našeho všedního života. Takže lidé budou moci mít možnost se seznámit, co děláme od rána, od po té třetí hodině do večera, do té 20. hodině. Lidé, kteří mají ptačí příjmení, se mohou setkat v polovině června v korunách stromů. Takzvaný ptačí úlet chystá stezka korunami stromů v Lipně nad Vltavou. Setkání nabídne i další program inspirovaný pěvci i dravci z ptačí říše. Jen co si děti 1. června užili pod stezkou korunami stromů kouzelný dětský den, mohou sem zamířit v polovině června, kdy se tady budou dít zajímavé věci. 15. června čeká stezku korunami stromů tradiční akce, jsou to slavnosti dřeva a letošní podtitul je Ptačí úlet. Souvisí to právě s ptačí stezkou, která je tady součástí od loňského roku a na které hosté mohou vidět dřevěné modely ptáčků, jejich hnízdní budky. Proto jsme se rozhodli, že to ptačí téma protkneme i do slavností a zveme všechny, kteří mají ptačí příjmení, například Brabec, Slavík a další, aby přijeli na tuto akci, protože budou mít vstup na stezku zcela zdarma a k tomu je čeká tradiční doprovodný program. Jsou to dřevořezbáři, motorové pily, řezání různých soch, bude to také animační program s lišákem Foxem a aby těch ptáků nebylo málo, tak nebudou chybět dravci a taková přehlídka dravých ptáků, takže se je určitě na co těšit. Nositelé ptačího příjmení mohou čekat i další program jimi inspirovaný. Na stezku by se mohli podívat zadarmo i německy mluvící sousedé, pokud by se jmenovali Adler a Merling nebo Storch, tedy orel, strnat nebo čáp. Zvýšili by tak 15. června svou přítomností počet lidí s ptačím příjmením v Lipně nad Vltavou. Nepůjde asi o oficiální rekord, ale budeme určitě dělat hromadnou fotografii ze stezky korunami stromů a bude i ptačí tanec právě lidí s ptačím příjmením. Stezka korunami stromů Lipno se teď může pochlubit také edukativní a zároveň zábavnou novinkou. Na samotném vrcholku vyhlídkové věže jsou totiž nově nainstalované speciální hodiny. Jsou to ptačí hodiny, je to takový velký ciferník, na kterém si děti natočí vybraného ptáčka a ten jim potom zaspívá. Ptačí hodiny pocházejí odkud? Taky je to koncept právě z naší mateřské společnosti a postupně se objevují na všech stezkách korunami stromů. A je to takové ozvláštnění a souvisí to vlastně s tím ptačím tématem, které jsme začali právě tady na Lipně. Hodiny budou určitě nejlepší motivací pro děti, aby rády zdolali vyhlídkovou věž stezky vysokou 40 metrů a poslechli si ptačí zpěv. Během 1. červnového víkendu Radotínem projel už po 13. královský průvod Karla IV. S korunovačními klenoty. Kromě průvodu ale nechyběl ani pestrý doprovodný program pro děti i dospělé. Královský průvod římského císaře a krále českého Karla IV. Dorazil do Radotína. Letos to bylo už po 13. Na počest toho příjezdu a průjezdu vůbec císaře s korunovačními klenotami vždycky jako radotínská radnice připravujeme zajímavý kulturně společenský program. K poslechu tak zazněla dobová hudba v podání uskupení Euforika. Jsme
strašně rádi, že třeba 13 lety to vlastně vzniklo a postupně od takový tý malý akce se to vyvinulo v tu velkou akci. Tady se potkáme se všema lidma a lidi mají možnost a my s nima probrat všechny problémy v Radotině, ale hlavně se pobavit, vidět se. Na Radotínském náměstí přivítali krále Karla stovky lidí. Ten si pro ně připravil plamenou řeč, ve které vychválil vedení městské části za aktivitu, stavbu bazénu, hasičské stanice nebo přístavbu školy. Nemyslete, že všude je tomu tak, jako zde. Někde místo lidí poctivých a pracovitých jsou lidé líní. My už v tomto složení pracujeme od roku 2006. Za to chceme poděkovat hlavně lidem, ale na druhou stranu to vracíme tím, jak se Radotinu daří a jak se změnila. Těch projektů, které se podařilo realizovat, je opravdu velké množství. A to, co vlastně jmenoval císař, tak je výsledek třeba i 10 let příprav. Během královského průvodu se ale i dobře pilo a jedlo. Další věc, která tady probíhá, tak je festival malých pivovarů. Příchozí můžou ochutnat několik desítek piv od malých pivovarů. Po pivu limonáda a je krásné počasí dneska, takže si tady atmosféru užíváme. Já žiju v Radotině už dlouho a některý lidi fakt nepotkávám, takže tohle je taková příležitost, jak se s těmi lidmi zase třeba vidět. Hlavně hezký počasí, je to prima. Je to moc fajn, že se tady takový akce děje. Myslím, že je to pro lidi strašně pozitivní věc. V průběhu odpoledne nechybělo ani taneční vystoupení, o které se postaral místní divadelní spolek Gaudium. Lukáš Kubát, Televize Praha. Kudlovice si opět po roce připomněli svoji letitou vinařskou historii. Na 14. ročníku tamního vinného žlebu mohlo nespočet návštěvníků ochutnat téměř 200 vzorků vín. První zmínky o vinohradech v Kudlovicích jsou datovány už rokem 1466. Nejdříve sklepy sloužily spíše pro potřeby vinařů. V roce 2004 se pak zrodil nápad otevřít sklepy také pro veřejnost. Nultý ročník kudlovického vinného žlebu byl první akcí tohoto druhu na celém Slovácku. Tehdy místní zahájili krásnou tradici, kdy se každý z vinařů může pochlubit svými nejlepšími víny. Loni jsem tady byl, dostal jsem zástěru jako od vinařů, takže moc si toho cením a musel jsem se tu dneska podívat, protože ta atmosféra minulého ročníku byla nádherná, letos je to ještě lepší. Sluncem zalitá ulička v kudlovickém žlebu dostala název na počest dnes už nežijícího zakladatele zdejších 17 vinných sklepů, a to Stanislava Hubáčka. Vínomilci v ní mohli v sobotu ochutnávat téměř 200 vzorků vín od 21 vinařů. Nejen krásné počasí sem přilákalo stovky lidí, některé až z našeho hlavního města. Láká mě sem především, že tady mám rodinu. Měli jsme tady vinohrad před lety, který už teda nemáme. No a vracím se sem zpátky vlastně, protože sem patřím a líbí se mi tady. K dobré náladě pak zahrála cymbálová muzika Stanislava Gabriela a u skleničky vína zaspíval také místní mužský a ženský sbor. Víte, co jsem dostával nejvíc otázek? Pane senátore, kdy konečně prosadíme těch 0,5 promile alkoholu na těch cyklostezkách? Takže já jsem jim říkal v úterý se bude hlasovat. Takže doufejme, že ten náš pozměňovací návrh projde a že lidi tady budou moct přijet na kole, v klidu si dát skleničku a pak může odjet. Pro ty, kteří letos přece jen nechtěli odjet domů na kolem, byl připravený vinařský autobus. Ten odvezl návštěvníky z Uherského Hradiště a pak zpět z Kudlovic. Předměty z dob, kdy se telefonovalo z pevné linky přes velké sluchátko a nakupovat se chodilo do jednoty, schraňuje už pár let Martin Blaško s přáteli. A nechce si je nechat jen pro sebe. Rozhodl se v Brně zřídit retromuzeum. Nastěhoval se do Brna a zháněl nábytek do nového bytu. Během toho začal v bazarech narážet na skvosty a tak vznikla sběratelská vášeň, která dovedla Radima Blaška až k nápadu zřídit retromuzeum. Takhle nějak vznikla myšlenka, aby jsme to ukázali i těm lidem a nezůstalo to prostě doma v krabicích. No. Spousta lidí samozřejmě si tu dobu pamatuje a pamatuje si i ty věci, má na ně vzpomínky z dětství nebo prostě dostali to, já nevím, jako svatební dar a tak dál, takže prostě ty věci furt žijou hlavně v těch lidech. Projekt Retromuzeum už získal podporu města Brna. Teď je třeba ještě vybrat dostatek zbývajících financí přes portál Startovač. Zejména pro mladé lidi je dobré, aby věděli, jak jsme žili předtím, jaké to bylo. A samozřejmě pro ty z nás, kteří jsme to zažili, tak si myslím, že to bude i takové nostalgické připomenutí. Tři nadšenci, kteří se do projektu pustili, už mají vše naplánováno. Muzeum bude na ulici Hybešova a nabídne hned několik expozic.
Bude tam kompletně zařízený byt, máme tam namyšlenou kompletní celou jednotu, tak jak to dřív bývávalo, bude tam mototechna, restaurace a jídelna vybavená. A nebo také předměty, které byly vystavené na Expo 58. Před 2 lety čítala sbírka 3000 kusů a od té doby stále roste. Pokud se podaří vybrat dostatek financí, budete si ji moci prohlédnout už na podzim. Jana Holubová, TV Brno 1. A to byl poslední příspěvek našeho pořadu, který jsme si pro vás kolegy z celé České republiky v rámci regionální televize CZ připravili. Děkujeme, že jste se dívali a budeme se těšit opět za týden na viděnou.